Křesadlo. Šel cestou necestou voják z vojny domů a z vesela si prospěvoval. Byl tuze rád, že už je po vojně. Na rozcestí potkal ošklivou ježibabu. Nazdár, panáčku, pravila ta osoba. Pojď mi pomoct. Voják se jen tak nedal a povídá. Co ty, babice, po mně chceš? A ježibaba řekla. Měla jsem vzácné křesadlo, spadlo mi však do vykotlaného stromu a já, chudinka stařenka, už nemám sílu se pro něj sešplhat do toho stromu. Mám tady pro vás. Když mi pro to křesadlo sešplháš, všechno, co v tom stromě najdeš, bude za odměnu tvoje. Voják tedy ježibabě slíbil, že jí proto křesadlo sleze. Přivázal si lano kolem pasu, babice seděla na větvi a vojáka pomalu spouštěla do toho vykotlaného stromu. Jak voják ucítil pod nohama pevnou zem, rozhlédl se kolem a užasnul. Stál ve velkém sále, kde uprostřed stála truhlice plná zlaťáků. A okolo té truhlice stály obrovští psi s očima jako mlýnská kola. Vojákovi jen tak nic strachu nenahání, sundá čepici, naplní jí zlaťáky a drahými kameny, když tu si vzpomene na křesadlo pro ježibabu. A tuhle je! Sebral ho, strčil do boty a chystal se vylézt zpět na strom. To všechno pozorovali ti obrovští psi s očima jako mlýnská kola, ale vojákovi neublížili. Když ale voják byl už skoro na stromě, praskla ta větev, co na ní ježibaba seděla, ta spadla a zabila se. Voják byl teď tak bohatý, že si koupil kočár s koňmi a nechal se vozit po městě. Ale dlouho ho to nebavilo. A protože byl před vojnou vyučený ševcem, tak si zřídil ve městě ševcovství a začal lidem po celém městě spravovat staré rozbité boty. Když byla neděle, procházel se po městě a jak tak chodí sem a tam, kroky ho dovedly až na zámek. A tam uviděl v okně stát krásnou dívku. Byla to princezna. Oba na sebe dlouho se zalíbením hleděli a voják poslal princezně hubičku. Ale to bylo najednou zle. Stráže, které hlídali u brány, se hned za vojákem pustili. Au, od zámku, chlape bídná! Kdo to kdy viděl, aby voják posílal princezně hubičku? Jen tak se vojákovi podařilo utéct. Když pak přišel večer domů, byl tak smutný a pořád musel na princeznu myslet a vzpomínat. Za chvíli byla v komůrce tma a tak si chtěl alespoň zapálit svíčku. Ale nikde nenašel zápalky. Asi jsem je vytrousil, jak jsem utíkal ze zámku, řekl si, ale v tom si vzpomněl, že má křesadlo. Křísnul a hle, ve dveřích stál pes s očima jako mlýnská kola a pravil. Čeho si žádáš, můj pane?
Voják pochopil, že křesadlo je kouzelné a hned řekl psovi své přání. Chtěl bych, abys mi sem přivezl princeznu. A opravdu, za chvíli se pes vrátil a na zádech vezl spící princeznu. No a tak to šlo jednu noc za druhou. Voják křísnul křesadlem, pes přivezl spící princeznu a nad ránem jí zase odvezl zpět na zámek. Princezna byla z těch nočních výletů celá polámaná a když se jí král s královnou ptali, jak to, že je taková bledá, řekla, že má takové divné sny, že každou noc jí vozí pes k hezkému vojákovi. Královi s královnou se to nepozdávalo a tak řekli, že od dnešní noci bude princeznu hlídat chůva. Chůva už byla stará a brzy usnula. A když přiběhl pes pro princeznu, málem by zaspala, ještě že bouchly dveře od ložnice. Probrala se a honem spěchala za psem, který unášel princeznu. Uviděla, že pes vběhnul do dveří jednoho domu. A tak ta chůva ty dveře označila bílou křídou, udělala na nich velký kříž. Ráno pak běžela chůva za králem, aby mu řekla, jak to dobře zařídila, a dveře od domu, kam pes unáší princeznu, označila velkým bílým křížem. Ale když král se svým vojskem přijel na náměstí, achich ouvej, všichni jenom němě zírali. Na všech domovních dveřích po celém městě byly stejné bílé kříže. Král si řekl, že je chůva popleta a vrátili se do zámku. Ale my víme, že všechny ty kříže namaloval sám voják v noci, když mu pes prozradil, jak ho chůva pronásledovala. Další noc však komorné potají našili princezně k noční košili děravý sáček s moukou. A jak pes s princeznou uháněl k vojákovo domku, sypala se mouka z pytlíku a dělala pěknou cestičku. A hned bylo vidět, kam princezna každý večer jezdí. A bylo s vojákem zlé. Za to, že unášel princeznu každou noc, zavřeli ho do šatlavy. Chudák jen seděl, vzpomínal na princeznu a čekal, co s ním bude dál. A pak se dozvěděl, že za městem už staví šibenici, kde bude pro výstrahu pověšen, aby už si nikdo z obyčejných lidí na princeznu ani nepomyslel. Tou dobou běžel kolem šatlavy ševcovský tovaryš Švíc Kopíchle a jak tak utíká, hop, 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 cupy, cup, hop a jeho dřevák mu s nohou letí rovnou do okna šatlavy, kde byl uvězněn voják. Vraťte mi mou botu, sic budu muset chodit jednou nohou bos, prosil Švýcko vojáka. Vrátím, vrátím, řekl voják, ale běž teď ke mně domů a přines mi mé křesadlo, co leží na stole. Švýcko běžel, co mu nohy stačily, a za chvíli přinesl vojákovi křesadlo. Druhý den odvedli vojáka na šibenici, kde měl být za trest oběšen. I zeptal se ho kat, jestli má ještě před smrtí nějaké přání.
I to víte, že mám. Rád bych si ještě zakouřil ze své dýmky. A tak mu komorník přinesl dýmku. Voják vyndal křesadlo, třikrát křísnul a tu se u něj objevily tři psy s očima jako mlýnská kola. Co poroučíš, náš pane? A voják vyslovil své přání. Všechny dvořany pořádně prožeňte, všechny, kteří mne chtěli potrestat. A tak ti psi chytli za límce kata, stráže i dvořany. Páni, to byla ale mela. Psi s nimi všemi pěkně zatočili. Vyhodili všechny do výšky, až spadli pěkný kus od šibeničního vrchu rovnou do rybníka. A že psi nikoho nešetřili, pana krále chytli za límec a vyhodili ho málem až do nebe. Voják se konečně setkal s princeznou a ta byla celá šťastná, že je zase se svým milým. Lidé jásali, že vše dobře dopadlo a voják našel své štěstí. Oba nasedli do kočáru a všichni jeli k zámku. První běželi ti psi s očima jako mlýnská kola a těm voják slíbil, že už sloužit nemusí a mohou si dál žít na zámku, jak je jim libo. Tak vystrojili svatbu, jedli, pili, hodovali a celý život se milovali.